Semily, téměř 600 milionů korun investic. Pojďme si teď kontrolním během deštivé Semily proběhnout. Déšť k běhání patří a k investičním taky, protože skutečná práce se nedělá jen za slunečna. 600 milionů korun, z toho většina investic iniciovaných a řízených krajem. Kraj jako investor, koordinátor a spolupracující partner. Začneme tady stadionem za 62 milionů korun. Investice do zdraví. Nemohl jsem si nechat ujít kontrolní běh na novém stadionu. Pokračujeme dál. 186 milionů do Centra odborného vzdělávání, protože bez kvalitního vzdělání nebude vyšší přidaná hodnota, bez kvalifikovaných lidí nebude silná ekonomika. 84 milionů do mostu přes Jizeru, protože bez dopravy není podnikání a bez spojení není budoucnost. 214 milionů do rekonstrukce sociální služby Tereza, protože region není jen o číslech, je o lidech a o důstojnosti. A každý rok podpora sportu a mládeže, protože energie mladých rozhodne, kam se Semily posunou. Investujeme do sportu, vzdělání, sociálních služeb a dopravy. Ale jeden klíčový závod nás ještě čeká. Lepší dopravní napojení, rychlejší spojení do Liberce, lepší dostupnost směrem na Prahu. Spojení, které pomůže firmám růst a studentům zůstat. Semily nejsou periferie, ale bez spojení se jí mohou stát. Investice nejsou výdaj, jsou rozhodnutí do budoucnosti. A tenhle běh nekončí v dešti. Ten pokračuje dál. Bez balastu.